Já jsem měl takový moňo tady. Fakt jo? Jo. Aj zlý. Já mě tady ťafnu. On se mrkvičku nebo jablíčko. To bojíš, co? Dámy a musím říci, pěkné a zajímavý názor. Škoda jen, že mu vůbec nerozumím, ale to nevadí. Důležitější jsou vaše oči. Víte, když u některé z žen zřím oči tmavohnědé, tu se mi nepovede, abych šel spát. Touze bláhové tmou bloudím po ulicích a srdce při polipcích z lásky chci dát. Pak nechám si zahrát písničku svou o štěstí, o lásce, o očích dvou. Však musí to být jen oči tmavohnědé, ty nikdo nedovede. Ježička, co je s červeným? Ježička, ne? Ovce. Já bych říkal Vlašťovka. To bylo od doleka, jo. Je to obecná? Je to Vlašťovka. Ale zeptejte se mě, já vám vždycky. Já se napiju, jak kdyby tady byl najednou nějaký krasavec nebo princezna, tak jsem to já. Chceš? To jsou jako jsou jenom smuchlený. Opravdu hezky to tam voní, viď? Jo. Dej to Františe. Fuj, to není hezký. I've flown around the world in a plane. I've settled revolution in Spain. The North Pole I have charted, but can get started with you. And at the golf course I'm under par, and Metro Goldwyn wants me to star. I've got a house and show place, but can't get no.
Lubošovi už upadávali šejníky, jo. Tou rychlostí. You're so supreme. Lyrics I write of you scheme. Just for a side of you dream. To je Klouzek, to víme, ne? No, mě. Koukneme, zkontrolujeme, je to Klouzek. Ten vedle je Muchovolka Fialová. Je, tuto? Možná. Fialová. Čirůvka, no. Takže kdo ví, co je? Tohle je koza, no tohle nevím, no. Tady je podobák, ne? To je hříbek, ne? No, samozřejmě. Hříb smrkový, no jasně, jo. Je to on. Tady máme co? Nějaký choroš. No a ten dole je taky choroš. Tady je taky choroš, tady je taky choroš. No. Takže který je správný? Tři choroš. Takže tuto je? Troudnatec. Troudnatec, dobrý, no. Tuto je? Trámovka. No. Tohle je březovník obecný, takže žádný choroš neexistuje. Tak ukazuj. Tak jdeme na to, co je tohle? Kaštan. Kaštan. Kaštan jedí. Maďal. Jidumec Maďal. Jidumec Maďal. Neboli kaštan. Ale to už tady nepíš. To nic. Jedle. Co je tohle? Jedle. Jedle jak ta vedle. No. Jedle bylo kura. Co je tohle? To je bříza. To je bříza. Jo. Správně. To bylo. Vy břízy. Chuck Wilson. John Kelso. Now rhythm is our business. Rhythm is what we sell. Rhythm is our business, and business sure is swell. If you're feeling blue, rhythm what you need. If you got rhythm, you're bound to succeed. Rhythm is our business, business sure is swell. He's the drummer man in the band. In the band. Paul Wells on beats the drums in the band. In the band. When he does tricks with those sticks, all the boys play hot licks. He plays saxophone in the band. Mark Lopin plays the saxophone in the band. In the band. When he goes up and down. Víš, jak jsem to říkal, kdo chce kam, pomozme mu tam. Až je kousa, tak řeknu, dobře ti tak. Viď? To bylo zase moudro. Ty vole. Teenager? Jo. Milu, řekni nám něco hezkýho, nebudu si tam to psát. Že já nemám brýle, tak já to nevidím. Oh, I play the bass in the band. In the band. When I pick on those strings, happiness I will bring. He blows trumpet in the band. In the band. Mike Pinella plays that trumpet in the band. In the band. He's the guy who hits 'em high, makes you think you're in the sky.